Čus, krásný ráno, vítám tě na jeho videa, tady máme Bobánka, ještě spí. Co uděláme v první řadě, když přijdeme k traktoru, odemknem, vezmem klíček, budem. Trošku ho vyprovokujeme po ránu. Tady olej. Krásně máme. Mrknem na vodu. Máme plno, 145 m, hunglovka. No, to půjde zavřít, vole. No jo, dobrý. Tady trochu to musím porochnit, protože já tu mám trošku mrdník. No to mi tady chybělo. To mě tu tak chybělo. Kulky chytne, mrknem sem dozadu. Krásná práce. Dáme klíček. Snem. Vytáhneme si věci. Já vím. A jdem. Nadrb. No vždycky trvá třeba, než se systém rozjede, protože traktor třeba dlouho stojí, to můžeme znovu rožnout. Nebo jak by řekli v Čechách, rozsvítit. Vedneme si závaží, tasíme mobil. Tak, toto otočím, vlevo se pravdu bráceně. Krásná práce, že? Co ty tady vydáváš za věci? Já nevím, jak vy to vidíte. Budu cupat. No to bude ještě studený, ale máme si 1000 otáček, ať to lépe maže. Všeobecně známo, že John Deere 1000 otáček krásně nádherně ti to prostě maže. Hej, ty nezvyk. Se vzedu přes spojku. Co mám dělat, že? Jež, já jsem si doma nechal tu zas. Co jsem si chtěl zase dát, tak to nebudu říkat co. Co tam musím dát. Pojedem tak na lízačku. To je to kulí 65-34. Zamrzlá. To je výhoda. To je výhoda. Zapřát ráno. Jo. A jen tak jako mezi řeči, aby se neřeklo. Já vás vůbec, jak by měl něco upadlýho, vole. Každopádně budete to mít rozdělit na dvě části. Teďka vidíš. Totok. Jo, plus zapřihnutí. No a pak třeba ještě uvidíš, jak se ten hnůj převáží. Každopádně vás vítám u videa v roce 2023 a první práce v roce 2023, kdy to konečně nějakým způsobem začíná a já už jsem se na to nesmírně těšil, že se začne něco dít v té práci. Samozřejmě máme, dneska máme 4. nebo 5. ledna roku 2023. No zrovna tak debilně, hej, mám kameň tady daný, že to nechceš. Je. Yeah. No nic, tak půjdem skřiva, no. Já nemám rád ty kameně. Kamení, bo. No, ty vole, já to nevím, já to pak vidím, že? No.
jak moc. Prej to je... Tak pojď, chlapče. No. Dobré, no. Nebudu rozebírat. To máš fuk. Mazání náprav, veď co mazal. Jinak nechával jsem si spravit okruhy, tak tady ty krytky, ne? Mně to nefungovalo. Už to fungíruje. Pojď, pojď, ještě. Kucupa. Je to teda na burger 2014. Ještě stejně musím podsunout. Bo já mám na 22. Fekál. Takže to přazvat fakt nebudu. To by bylo zase... Jo, jako dobrý. Je to třeba otázka, nevím, 10 minut. Kdy najdeš, zjedeš, shodíš to. Úplně nakryt, jo. Netrápí tě to. Tak. Nevím, protože 6.29. Já to nechápu. Bo je 5.29. No, hned to vypadá líp. Ano, vážně, práce jsem od 5 hodin. Ale tak, ono, na tu 6. víš co, než to ohřeješ. Teď otázka, zda by nebyl zamrznutý návěs, vzduch návěsu. Teď co dělat, když máš zamrznutý návěsu vzduch? Sežen cílích? Technicky, normálně, jak to slyšíš, prostě líh. A normálně to prolej do červené a žluté hadice. Úplně, vole, sklídečku. Elektrika. Mně se a půlka svítí, půlka nesvítí vždycky. Nevím, vole, proč tomu tak je. Asi mám špatno. Tady se to zdá být celku v pohodě. Ne, bude v pohodě. Bude to stuhlý. Takže modrá je plak. Modrá je plak. A černá silná, ta je neoznačená. To je vajle. Posledně jsem si toto zapomněl třeba dát jednou. To je posledně jednou. Tak jsem měl krásně, ale rozjetý. Mám nový závěs, jo. Od loňskýho ledna nebo února. I ten automat, co tam byl, tak byl tak vřití už vyrachtaný, že se nemůžu trefit do díry. Tak, už jsem to trefil. Tak mi dali krásně tady tenhle EOPu. Libovka. Nic lepšího bych nechtěl. Nemám rád ty automaty. S tou přeskou. O, normálně není zamrznutý vzduch. Normálně zázrak. To je bordel. Dám se pak tady tu gumu přilepit. To je takový, tak. Ale to je řesečelo. Tak jsem se trochu trefil. Vzadu je elektrika, takže zase musíš taky na to být takový opatrnější. Nezvedá se čelo. Je to přemrznutý. Nevadí. Cháš? No chůl, normálně dobrý. Vezmem si ramena. Ideál. Počkáme na nějakýho kolegu, co přijde. Pojedem. Já si vás pak šup. Vezmu. Až budem je vozit. Takže se zatím teda měj. No a pak někdy, nevím. Někdy pak uvidíš nový video. Ale tak co, 10 minut, 15 minut, každá minuta dobrá, ne?
Nebo ještě chvíli, zajdem teda dolů. To je všechno tak stuhnutý, že to prostě dělá také čoromoro. A ona je hlavně ráno jsem vstál a říkám, že ona normálně není zamrznutý. Přijdu k auto a kurva zamrznutý, že? Why not? It's not problem. Takže tak, no. No nic, boys. Holky a děvčata. Já na někoho teda počkám, protože je půl šesté, takže... Máme hromadu času. Ono se to ohřeje pěkně na tu provozní teplotu. Aspoň ty oleje, to se to pěkně... Prosislí tam. No, to nikdo není, já nevím, proč to nikdo není. Však je středa, ne? Co je dneska, vole? Středa, no ano, už tu nikdo není, vole. No a my se uvidíme tedy k... Až se otevře čelo, vole. Zase to dám korbu, vole. Už to nejde, vole. Mně vole vypadl hajca. Ale to se mi nezdá, vole, to zase pičo zamrzlo, vole. Dohoven úplně. Nic, pak se ozvu. Děkuju, že jsi to sledoval. A já nevím, během pár dní se ti objeví druhý díl. Takže lajkuj, komentuj, odebírej, sdílej, dej si zvoneček, aby ti nedíklo to nové video, bla. Fůr do kolečka je to. Že si to stejně pamatuješ, že máš dát like, komentář, odběr, že jo, víš, to říkám znova. Takže jsi to sledoval, zatím čus.